Tak za prvé, prasata nebo jí zabíjet? Já musím jít domů, nebo tam co? To uhneš. Je, ale ty... Za prvé, prasata nebo jí zabíjet? To proto, že jsou prasátka hodně. Já už jsem viděl další čuník. Tak ho zabíjej. No, já se snažím dostat dom. Val dom. Val. Odval. Tak. Samozřejmě zase se musím učit chodit. Doufám, že mě potká nějaký skeleton. Já mám strach. Jinak, co jste nemohli vidět kvůli tomu záznamu, který jsem chtěl zpracovat, už byl skoro zpracovaný. A při renderování se to prostě podělalo. Tak, máme, dá se říct, postavený dům, je rozšířený. Ale uděláme to tím následovně, nechceš jít chrápat. Já se na chvíli odlognu. No tak jo. To víte, příhoda, tak... Já jim to vysvětlím, ty jsi dneska zarýmovaný, má ryby v nose, že jo? Tak... Ano. Tak. No, ty se dočti, ať můžu jít domů. Hele, ovce. To taky ne... No, co můžu zabíjet, ale... Ovce nebudu zabíjet. Takže si je z nich něco nezískáš, pravděpodobně. No, v další verzi, co by měla být, tak by měly z nich padat jak vlna a druhá věc je... Maso. Maso. Masox. Takže já taky to hraju na počítači a tam to je oveľa luxusnější. Ty jsi úplně rozpráskaný s tý rýmy, já nevím, jestli bys měl mluvit nebo ne. Já nevím, ale já se spadlo tolik bloků, takže jsem to ještě přežil, ale... Jestli chceš ještě naposledy vidět prasekse, tak něco řekni. Prasekse, proč se zkouší zabíjet? Já nic, já hodně. Nebudu sem se dokrmit. Nebo ještě vlastně ne. Tak, teď se dostáváme k našemu, ne už, jeskynímu baráku, nebo... To jako, byla Nora. Jo, Nora, no. A tady už můžete vidět, jak jsme postoupili. Nebo teda, já za kamerou jsem se nudil, tak jsme to udělali za kamerou, berte to a tady, sice to není dodělaný, tady dle by mělo být nějaký skladiště, nebo možná, že tady bude, co jsme to říkali, farma, nebo? No, farma, nebo to skladiště, no. A pak ještě něco jsem říkal. No, chtěli bychom udělat si postupem času i automatický nějaký tentonc, třeba poloautomatickou farmu. Ano, tentonc. Tentonc, což nebude zas tak těžký určitě. To je samozřejmě. No, projdu dveřma. Ty asi budu muset ještě snad zvětšit to vládání. Ale já jsem radši, když mám svůj tablet v ruce a ty hraješ na mým telefonu, nebo na tom svým zařízení, co máš. Tak se tady trošku porozhlídnem. Něco jste mohli vidět v timelapsu a něco jste neviděli, tak uděláme takovou menší procházku. Teda až se zase naučím chodit. Ano. To spíš by měl být díl jdeme těžit, nebo jdeme vlastně na dřevo, ale master se učí chodit. Ano. Pojďte, no. Master se ještě nenaučil chodit. No jo, stejný jako od prvního dílu. No ale... Ale zlepšil se v tom. Občas nezakopávám, jo, takže můžete vidět. Tam někde v dáli, kde slunce pálí, na obloze není nic. Dobrý. Tak. Jak to mohlo vzít? Kudy bych to mohl vzít? Já nevím. Tudy je to nejkratší. Ano, tak to ty. Tak zač... Jak Maser začne domovskou prohlídkou. Jde domov můj. Zaspívej to. Já tady nebudu dělat copyright nějaký. Ne, to není copyright. Zaspívej, kde je domov můj. Já nechci se stydět. Tak... Dělej, řekni, zaspívej, kde je domov můj. Šup. Ať zaspívá Maser. Musíte ho donutit. On nechce to prostě říkat. On se stydí. Zaspívej, kde je domov můj. Já nebudu zpívat žádný, kde je domov můj. Další bezdomovec. No jo, Presek se stává asi bezdomovcem, proto se ode mě odstěhoval. Tyto dveře tady před záznamem nebyly. Samozřejmě se můžete podívat. To tomu trvalo asi zhruba hodinu postavit pod vodou. Takže jsem furt umíral, víte co? Ale a tady má důl a teď vylejzá... Maser! Ne, to je Presek.
Jo, prosím. Jo, tak my vám ukážeme, jak to vlastně vypadá, když maser je maser a přitom to už maser je to není. Už je to bezpečný. Okay. To je jako třetí osoba. No, teď jo. Překladu. Ještě tam to nevím, prostě. Prostě tam to prase neví. Já, pardon, já se zapomněl, že máš rád prasata, že jsi farmář prasat. Ano, farmář prasat. Tak jo, budeme hrát takhle chvíli. Kam jsi to šel dopředu? Ano, tam, přesně tam za nosem. Jo, tak jedem. No, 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 já ti tady rozbiju sklo, což bych nechtěl. Aha. No, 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 dobře, tak jste se podívali. Masere, kam jdeš? Dobrý. Počkej. Masere. Já jsem jim chtěl ukázat. Kde je masér? Tady, no. Za mobilem. Ano, tak mobilem. On mi tady dal překážku. To je velmi chytrý prase. Presex je prase, a prase není presex, a prase, a zase, a jak se to nese, co to tady tvoříš? Já. Když bys to věděl. Tady budeš mít co, prasečí farmu? Ne. Nebo ale prasa to si psem natáhnu, to máš pravdu. Jo, no tak to si budeš muset zabezpečit, protože víš, že já mám prasečí maso velmi rád. A kotletky taky, pokud to půjde. Tak se sem dám ironové dveře a ultra, říkám ultra těžký zapojení. Jo, tak já se jdu podívat, co jsi tady vůbec udělal. To máš cestu dolů. Aha, to je jenom voda, jo. Nic víc tu není. Pan Redstone. Dobrý, tak když už máme trošku redstoneu, nebo budeme mít, tak můžete vlastně očekávat to, že... Že budou redstoneové farmy. Redstoneová farma a obvod nějaký určitě taky. Na to budu specialista hlavně, a víte co. No, presexně. Zase nepřeháněj, že budeš dělat redstoneový obvod. Náhodou. Ty jsi ale pod vodou, tak nemůžeš říkat náhodou. Náhodou. Že ty si tady děláš sprchovej kop? Ne. No já jdu teda těžit, když ne, ty už si prej natěžil. Jo. Takže dohoda neplatí. Jak ty budeš zabít prasata a já ti budu koupat železo, těžce železo. Dobře, ty mě budeš, uděláme to takhle, uděláme to následovně. Já budu zabíjet prasata, ty mě budeš dávat iron, jo? Ne, tak dohoda neplatila, masér to porušila. Dohoda neplatí. A neplatila, protože jsme se ještě ani nedohodli. Ani ne, koukej, co je to za sprchovej kout? No počkej, teď jsem odešel. Zase jsi odešel. No já musím jít na to dřevo, když ty jsme měli jít spolu a nakonec tady děláš... Náhodou já jdu těžit redstone. Jo, už máš ten železný krumpáč. No a ještě tady bylo tam a po redstoneu, jo. Jo, tady to není dodělaný. Dobrý, no. Tak jedem. Já se teda budu snažit, abych chodil normál. Normo, normo. Norma, normo. Kde jsi? Tady. Nikde. Tak, vyplavem. Vyplavem si board. Nebo kyborg. Jdeme na to dřevo. Brum. Nebo na písek? Ne, na písek, ne to. Na písek? Ne, ale víš, jak to je? U kapsyho. Když jsem koukal na jeho díl. Jo, tady můžete vlastně aspoň částečně vidět, jak to tam vypadá. Nejlepší by bylo, jak kdyby masa vystoupil z té loďky. Jo, no. Jste mohli vidět. Tak, doufám, že jsem správně. Když já neumím ovládat takovéto vozidlo. To jdeš na dřevo, protože... Protože jsem dneska otrokem a příště si to prohodíme s presexem. Hele, ne. Padej a dělej. No to víte. No. Já jako prasex byl otrok. Prasex chtěl jsem těžit. A no a konec maser. Chtěl tak no ale vidíš, že to z toho důvodu. Protože a jelikož, když jsme šli na těžbu, což ten záznam se pokazil, no samozřejmě zase, tak jsem spadnul do takový velký díry s vodou.
Někde, kde jsi tam? No, kde jsi za černými lesy? A než jsem se z něj dostal, tak jde se tam někdo. A pak se tomu něčemu potom. No a taky jsme zkoušeli stream, protože bylo dobrý datovej tok, tak. A jenže není. A nebude. Ale to nevadí. Bohužel. Je to škoda, ale co se dá dělat. Velká, hodně velká. A velká, mě to mrzí. Velká, jmenuje se Maniselka. Počkej, kde je domov? Kde je domov? Je. Kde je domov? Je. Je tu, je. Kde je domov? Je. Kde pak je? Jestli teď nic nebudeme mluvit, tak... To vypadá hustě, to je jak když jdeš. To je jako spermie. Dobrý. To jsme měli napsat podvodní spermie. Máme další redstone. Super. Hlásím. Hlásit. No a teď ti prasknul krumpáč, jo? Jo. Mhm. Počkej, tak já musím udělat nějaký torče. Ano. Aby... Máme další redstone, nebude ti to vadit vůbec. Vůbec mě to nevadí. Čím víc redstone, tím víc toho. Tím víc Adidas. No, tím víc budeš myšmaš. No Adidas by šlo, ale Adidas má 4 kroužky. Ne, 3. No ten čtvrtý má od Primu, ne? No, tak jo, od Primu. Jako... Na víc proužku, ještě v tom A, co já vím. Ady, no dobrý, teď jsem nechtěl, no tak, fajn. Dřevo a pak budeme dělat. Tady kopu branch mají lidičky, tak. Řekl jsem ty tyčky. Když říkám lidičky, nikdy ne, tak. Prostě chci, víš co jsem říkal na začátku, že moc mluvit nebudeš, ale to je škoda, protože ty bys měla mluvit o tom, co vlastně teď právě vyrábíš. No, nebo kde teď... se nacházíš. Nacházím se, momentálně se nacházím pěkně v pí sečku. Na stráně. Ne, v dole. Ano. U bedroku. Tak já budu mluvit, no. Tak já se teď nacházím asi tak přibližně 100 bloků od Masera, záleží, kde je Maser. Doma. Takže asi 50 bloků doma, no, to asi 100 bloků, ano. Já teď dělám branch mine, až Čím, bude ten pátý díl, tak Master bude otrokem, tady těžím. A těžit. A ty, ne, já budu stavět a ty budeš lítat jak na voskovaná myš, nebo jak se to říká. Voskovaná, ne. Naspeedovaná. Nafrněná, zavoná ti dána. Ona ti dá, ne? Kdyby jsi našel diamanty, co se stane? No tak samozřejmě, že si okamžitě uděláš diamantový krupáč, jo? No. No, anebo si uděláš diamantovou helmu, že? No, diamantovou helmu nemůžu vzít. No, jak to že ne, tak si dokreslíš zbytek. No tak jo, no, tak já si jako tady třeba... Je. Já to nechci říkat, oni ty lidi... Jsou moc na to háklivý asi, já nevím. Ty jsi háklivý. Já jsem háklivý na to, když se dotkne háklivost na mě. I když, co jsem to... No to je jedno. Já jdu. Já plavu teda. No. Už jsem si vzal další loďku jako. Já začínám vědět jak já psi, on jich tam měl kolik? 80 v tom díle jednom. Prosím tě. Jdi těžit. A nebo jsem na to dřevo, co jsem těžil já. Říkám já, Masar to netěžil, Masar se koupal ve vaně. Ano, já jsem se koupal ve velkém vaně, nebo hrnaně, to už je jedno. Ano, hrnaně. Tak, hrnaně, je. Tak já se a zase... A prasek tady pilně musel těžit. No, a prasek na mě, kde pak jsi, Masare, já jsem tady. A kde, tak už jdeš, jo, už se snažím, ještě potřebuji... Dva kousky hliny, okej. Okay. No, takže... Tady mě nám nic nespadlo. No doufám... Máme jablko! Super. Lidi, doufáme, že se tady ten zase záznam neskazí, tak...
vždycky nám to tak vychází, my máme na hrozně na to štěstí. Strašná štěština. Šeští. Máme šiští, nebo liští? Liští. Listí, hele. Tady jsem ještě zapomněl drevo. Drevo kocur, nebo drevo murka vlastně. Krávo murka. Jo, ty tady jsou taky. Je, tady je nějaký kráter, já jdu zase špatně na dřevo, že jo. Aha. Tady je tma jak v pytli. Já nevím. No, dobře. Zase určitě chodím jak na tom livestreamu, když jsme chvíli dělali ten livestream, než to spadlo, než se to podělalo. Jsem chodil tam a zpátky a říkám Presexovi, kde je. A on, tady, a kam jdeš? No pojď sem, no tady pojď. Ano. No a já chodil tam zpátky a tam a zase zpátky. No teď přemýšlím, jak se... Já se samozřejmě lidičky líp orientuju na seruš. Na tom zase tak není dobře. No to víš, slepý oči, slepej rozum. Tak. Každý člověk není Bůh. Ale Bůh. Do čeho jsi Bůh? Já nevím. Třeba do tebe. To... Co jsem to tady zase našel? Já nevím už. No. Ty vole, tady je síň. Slávy. No, a taky je to průzkum. No, tak jo, my se... Asi loučíme, protože... Máme plnej dům. A slepice. A budeme pokračovat dál zase v příštím díle. Ale většinou to uděláme za kamerou, abyste se nenudili. A taky se budeme snažit nějakým díle, co myslíš? Zkusíme někdy najít... Lávu? No, lávu to nebude zase takový problém, ale vesnici nějakou. No, vesnici, to je dobrý nápad. No. Tak jo, tak lidi, mějte se, my se loučíme. Já za sebe, na srdce.cz, jestli se vám to líbilo. Dejte odběr, nebo dejte dislike, nebo dejte like. A nebo dejte komentář. Což potěší taky. Jo. I mě, protože já si to čtu. No, já ti to nosím na papíře přece. No, jasný. Vždycky to přiložím, než ještě skončíme, přiložím to k monitoru a vezmu obyčejnou tušku a přejedu to a pak koukáš na ty komentáře. Jasný. Jo.